Zdravím všechny Minecrafťáky a Minecrafťačky u další epizody naší hardkorové série Let's Play Minecraftu se mnou, s Fimlarem. Já vás tímto vítám v mém novém příbytku, který vy neznáte. Ale založil jsem nový svět, přestěhoval jsem se. Jak vidíte, máme tady džungli. Zjistil jsem, že někde tady dole, v této místnosti, tady dole, takhle, je Stronghold, kde jsem házel samozřejmě očička a tak podobně, takže se tam asi vydám. Přesunul jsem se tam slepičky, jinak truhly. Abyste mi věřili, tak já vám teď vpravo dávám screenshot, který jsem dělal. Já samozřejmě s tím oči jenom výřez udělám a uvidíte, že doopravdy tam mám všecko tak, jak jsem to měl předtím, i inventář. Jo. Samozřejmě tadyhle jsem měl třeba dvě půlce kery, tak jsem je dal jakoby dohromady, jo, nechal jsem si tady jenom jednu. To samým tady platilo o těch šavlí, ta šavle, u těch lopat, tady u těch pikexek taky, a měl jsem tady dokonce i nějaký meče, tak podobně, jo, tak tady tak lens. Máme další truhlu, tady byl jenom kobylu, to je asi jedno, a tady lens bylo hlavně to dřevo spíš, jo. Tak. Tady vpravo vidíte, jak jsem to měl. Tak, každopádně, pamatujete si, jak jsem měl looting, tak jsem si ho znovu vyrobil, samozřejmě, protože, ale bohužel už je plnej, není použitej. To jsem nějakým způsobem nezvládl si ho nějak jakoby dát, aby měl trošku poškození. Pak jsem si tady udělal ironový brnění železný, protože to jsem na sobě měl a doopravdu všechno bylo z jedničkovýho levelu. Nemám tady ten blast protection, který jsem měl, a myslím, že to nějak moc nevadí. Jo, tady mám ještě furt, no, tady se mi povedly nějaký dva meče z prvního levelu, tak to nechám taky, stejně to nebudu používat, protože mám tenhle diamantový. Tak, samozřejmě s ním, co jsem kecal, tak vpravo se objevil screenshot, který vám ukazuje ten můj inventář, že doopravdy nekecám. Dal jsem si 7 očí, protože jsem zbytečně pak vyplencal na ptákých tý díře, jak jsem to furt zkoušel a zkoušel. Tak, takže já se to jdu teda uklidit, protože opravdu tohle už je takový, jenom doopravdy přemýšlím o tom konci, to znamená, že já tohle to si ale vezmu. Že jak bude, milé, najdu Stronghold, tak se ho samozřejmě zkusím doprojít celý, nebo aspoň to, co mi půjde. A je, look jsem si neupgradenu, ale vzhledem k tomu, že tady že nemám žádný levely, tak si ho ani neupgradenu, a vím si dva v tom případě. Vemu si šípy a udělám si ještě samozřejmě nějaký ty šípy, protože se nebudu přece kvůli tomu potom hned vracet. Protože tady samozřejmě nemám ani postel, nic, protože v hardcore. Je to jasný, že jo, to se umírá. Tak, takhle. 5 dřeva. Já tady nemám ani crafting table, nic, tyjo, to jsem úplně zapomněl. No, nevadí, jak si ho vyrobíme. Tak. Prásk. Dobrý, a uděláme teda tyčky. Aby jsme, jo, já jsem si dal jiný dřevo, no to nevadí. Takhle tyčky, takhle tyčky, a uděláme si nějaký ty šípy. Tak, také si dělají šípy. A uděláme nějakou svou zásobičku krásnou, asi takhle by to stačilo. Tak, vezmu si s sebou nějaký styky, nějaký koál. To kdyby jenom náhodou, jídlo taky mám, takže já jak na to koukám, tak já se teď ještě jenom douklidím a jsem v podstatě úplně připravený. Tady to mám, všecko mám, ještě se to podívám, jo, vezmu si tu pumpkinu a v endu si ji nasadím na hlavu, samozřejmě jak jsem říkal, že by to mělo být, že to nějak vymažu. Tak, někdo mi psal v soukromých zprávách tak podobně, že by se mu to nelíbilo, nebo že by to, že to ve své podstatě podvod, že vlastně bych všechno viděl, že ta pumpkina v podstatě má tu výhodu jenom díky tomu, že v podstatě není dobře vidět. Takže já si ji vezmu jenom v krajním případě, kdyby náhodou doopravdy se něco stalo. Tak já si vezmu ještě teda nějaký ty torčky, vezmu si ještě dřevíčko, musí ale být dřevo, no. No, nevadí, co se stane. Ono teďkonce, jak máte ty plaňky různý, tak doopravdy já to nepoznám. Tak, takhle by to mohlo stačit.
Nějaký šípy, mám meče, mám taky. Zatím nepotřebuju luk, ten je jenom na bose, máme tohle, máme nějaké pickaxky, samozřejmě se bude ještě čutat. Tak jo, takže jak na to koukám, tak se do toho asi můžu pustit. To znamená, že tady bude sloup jakoby a půjdu tudy dolů. Tak, tohle bude nějakou chvíli trvat. Což doufám nějakým způsobem, to asi nějak moc nevadí. Protože opravdu já to klidně potom ukážu. Že tudy dolů by měl být někde stronghold, popřípadě když ho dlouho nenajdu, tak se podívám. Samozřejmě pomocí očička, že jo, to je snad jasný. Tak. Teď se tam musíme dostat. Ono to není zase tak hluboko. Nebo je, já už nevím, jo. Tak, kontroloval jsem to, ten stronghold tam doopravdy je, ale samozřejmě tu díru jsem zase zadělal, aby to nevypadalo, že jsem si to předělal a teď tam jenom vlezu, jo, to ne. Já mám dnesky tu díru i vykopu. A doufám teda, že jsem to tady voda dobře, tu díru. Doufám, že jo. Tak, tady někde ještě dole. Tady jsem neudělal dobře tohle. Tak, prásk. O, bude to dlouhá cesta dolů. Ono přece jenom, když to kopete tom kreativu, tak bude to fakt rychlý. Teďkon trošku díl trvá. Ale to nevadí, v tom je Minecraft super. Musíte si pro něco jít. Ale samozřejmě to trvá, takže to, vám to nedá nic zadarmo, že? Tak. Ne, tady ne ještě. Ještě pojednu dál. Takhle. Ještě, tyjo, to je hloubka do prčic teda, ale... Už to bude. Už by to mohlo být. Ještě ne, jo. Ježišmarja, proč to dělám takhle? Nevadí, udělám se jenom takhle. Se dělám 4. Co jenom 3, no to už je fuk. Už jsem to nějak začal, tak to nějak dojedu. A je to tady, máme tady stronghold, máme ho tu, vidíte. Takže já se teď budu muset dostat nějak dolů, samozřejmě první věc co je, tak si tady nejdřív okolo vykopu. Aby zjistil jak a kde vůbec jsem. Tak. No bysme měli. Tak, jsem tu. Mám tady ten stronghold, jak vidíte. A nejdřív si musím udělat díru, že jo, do ní. Protože tohle to je jenom... povrch, nebo vršek. No strongholdu. Takže já se... tam za ním asi vydám. Jak to vypadá? Ještě jenom taková kontrola. Norma, všecko mám dobře, jo. Jo, všecko mám dobře. Takže to neřešíme. A já se podívám tady. Ou. Tak jsme se vyprdli docela dobře teda. Z té díry. Kolik je tam očí? Jo, dobrý. 2, 4, 6, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže ještě 2 endermení oči budu potřebovat. To je hezký teda. To je hezký, tady tam kostě. Z toho radost teda nemám. Ale vzhledem k tomu, že my máme luk. Tak ho jdeme zmlátit, protože spadne do lávy. Ne, ty šmej, jde pojď sem. Ne, jestli. Tamhle. A ty šmej, jde pojď sem. Ještě jedna rána. Ne! Sem. Tak a máš to, ty šmejde. Dobrý. Tak. Tohle je spawner, bych si tipnul na silverfishe. Protože ten tam takhle bejvá. Takže já ho jdu zničit. Uá. Super. Infiltrace dokončena. Tak. A jak jsem slíbil, tak ne, že já si hned tady půjdu samozřejmě hned do portálu, jo. V žádném případě. Hlavní věc. Teď je, že my se půjdeme podívat do toho strongholdu, co tam je. Máme tady redstone, nějakou iron helmu, to není špatný, to není vůbec zlý. Tak, nechám si tady některé věci, které nepotřebuju, které nevyužiju. Tak, a jdeme se podívat dál, tady zase chyba se světlem. Tady,
Wow. Kostě, kostě, kostě. Pojď. Nemusím tě mlátit tímhle, ne, asi. Přehodím. Tak. Uá, tež mi jde, máš to. Tak, co tu máme dál? Tyjo, ty s tím světlem jsou problémy. Jo, tahle torčka, pěkný, pěkný, to je ono. To je úplně ono. Jo, tady je to takhle. Z vrchu ošklivě, tak já to takhle zabarikáduju. Aby to nebylo tak... na očích. Ono teď do mě určitě někdo půjde, jo, protože jsem tady úplně nechráněný. Tak, a vzhledem k tomu, že my jsme tady ve Strongholdu, tak já bych to viděl na to, že bych doopravdy jel v kuse ten Stronghold, protože se mi nechce pak sem dodatečně lézt, líst a tak podobně. Takže tady zatím teda vůbec nic není, ale... Aaaa! Ty blbec. Aaaa! Šíp v hlavě jsem měl jednu chvíli, ty. Naštěstí se netrefil teda. Aha. Takže tudy. Tady nic není. Máme tady tu krásnou fontánu. Teda, to musím říct, že ještě jsem neviděl. Teda takhle, tohle je v podstatě... hodně divný, tohle. Tohle je divný, jako. Tadyhle to bylo jasný, že to povede. Co udělám tohle? Ježiši Maria, láva, jo. Ale ta tady nemá být, ta není strongholdová, evidentně. Bombík. Čuť bombíku! Co tady jako? Tady je zavříno. Ale my si uděláme díru. Nic tu není. Vůbec nic, tohle je hodně divný teda. Já vím, že se prokopu asi zjevně nikam, ale... Jo, dobrý, tady nic není. Ale je tu truhla. Ve který je další helma. A mám buton. Železo, chleba, no takhle, já to tady můžu nechávat, protože já mám svý věci. Takže já tady ty nepotřebné věci doopravdy jenom takhle vystrkám. Buton nech si vezmu, ale kdybych našel nějaký dveře, který by nešly otevřít klasickým způsobem. Tak, butonek mám, bow, luk mám taky, krásný, dobrý, super, jdu dál. Tak, co tady? Tady je to taky nějaký, že by se tam dalo jít, když tam jdem. Jo. Tak tohle vypadá, že už mám... jakoby do... nemám ještě. Jsem... naivní. Jo, tady nic není. Takže jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Tady to vede někam dolů, tak se podíváme. Tohle je hodně divný. Ale to je jakože... Waaaaa, silverfishka, se ne, umři. Waaaaa, umři. Kde je ten spawner? Musí být tutově. Tutově, tady někde je spawner. Protože silverfishky se jen tak neobjevují, anebo to byla jenom past, ale o tom pochybuju. O tom teda pochybuju. Uf. Takže... nevidím tady nikdy žádný ale spawner. Hodně divný, tyjo. No, každopádně se vracím teda a jdeme jinýma dveřma. Což je tudy. Tady teda je konec, takže tam nejdu. A jdeme se podívat sem. Vemu meč do ruky a jdeme. Co? Nic jo. Nelži. No fakt, že nic, tyjo. Yeah. No a teď z téhle strany nemůžu, že jo. Už vykopu dveře. Jednoduchý, nebudeme se s tím přece nějak prdět. Už to udělá i takhle. Tak. Tu
Tudle to teda už mám hotový, to znamená, že já to tady takhle zamlátím koblem. Myslím, že mě to nemátlo. Tak, tady už jsem byl. Tak tady nic. Ne, tady ještě dolů. Tohle je knihovna, evidentně. O tý už jsem slyšel. Jsou tady knížky a samozřejmě stringy, to je tady samozřejmě bordel, samý pavučiny, že jo. A občas tady bývá skrytá aha, mi ovlku, je tady truhla s papírem a s knížkama. Takže nechci to, doopravdy není to potřeba, mně už to je úplně na nic. Co je tohle? Takový černý, no proto. Jo, to má tady takhle ještě díru, chybku. Ne, ono to totiž se vygenerovalo někde v nějaký díři divný. Tak, co tady je? Tady není vůbec nic. Je tady samozřejmě zase truhla teda, ale v ní bude zase knížka jenom. Aha, dobře, takže nic. Takže tohle byla knihovna. Ale jako musím říct, že kdybyste si chtěli udělat ten enchant table, tak tady seženete opravdu všechny materiály, tady na to potřebujete. Na ten 50. level například. No a když se vykope totiž, tak vám z toho spadnou 3 knížky? 3. No, takže doopravdy pak není nouze. Tak, to by bylo. Našli jsme knihovnu. Ta byla tady, takže já zavřu dveře. Ještě tady někde byly nějaký, což je zde. A tady se to rozvíje a další knihovna, že? Tady je to nějaký zase, to mají ty světla nějaký divný, tyjo. Tak vezmu si meč, se podívat, jestli tady někdy něco nebude. Tohle mi přijde jako, takže to je úplně jasný, co se teď stane. Je to tady zabarikáduju, že se znám, nechci se sem pak nějak dostávat. Tak, tamhle je jedna truhla, co tady, taky něco tady, ne, tady není, jo, je tu truhla, jsou vždycky na stejných místech, jak na to koukám, ale mají jiný věci v sobě, takže já se jdu podívat, jestli tady je ta truhla se stejnýma věcma, ne, věci jsou teda fakt náhodně, ale ty truhly jsou furt ve stejných místech, tak, co tu, taky nic, jo. No, tak tohle byl Stronghold. Musím říct, že nic moc teda, že je nějaký dost malej. Jo, mi všichni vždycky říkali, jak mají obří právě tyhle Strongholdy, tak jsem to šel zkusit. Evidentně tady nic moc není teda jako, ale... Tak to nebylo nic moc. Ani jsme nenašli endermení oči. Mně se nechce líst ven, venku je džungle, tam se to blbě hledá. Ach jo, no jo, ale už jsem jednou říkal, že budu hrát vždycky. Jak se to jmenuje, no, že nebudu hrát offscreen. Což znamená, že já se odsud musím samozřejmě dostat, protože, jak vidíte, chybí mi 2 oči. Ale vzhledem k tomu, že mám looting na meči, tak by to nemusel být až zas takový problém. Tak, tady udělám nějak jakoby schody, takhle třeba, to je dobrý. Tady si to zabarikáduju, my sem nelezli žádný potvoráci, bombíci a podobně. Dobře, tady se jich, to s nima bude určitě jenom hemžit. Tak, takhle, barikáda, tady máme díru, takže tu zadělám. Budeme spad do lávy, takhle. Dobrý, funguje to. Takže jdeme nahoru. Budeme chvíli skákat, jo. Budeme blbě z toho, protože se budu ještě u toho točit, jo. Tak, my musíme meč do ruky pro jistotku. Takže se najím. Meč. Klidně zlatý. Klidně diamantovej. Skáču to nahoru. A jsme tu. No, jak vidíte, tak já jsem doopravdy nějak moc nepočítal s tím, že budu muset jít někam ven a jít něco farmit. Zvláště v oči teda, slepička,
No, takže peří, když tak je. A oni ty slepičky opravdu super nesou, jo, už. Takže já se přiznám, že já jsem si ani nedělal východ, nic tady odsud, protože jsem čekal, že budu mít všecko. A jako úplně to nevyšlo. Takže já vám ukážu, jak to tady vypadá, jo. Jsem na okraji džungle. A vypadá to, že... to bude zábava. Mám tady železní dveře. Mám tady někdo tlačítko dokonce i, no. Vidíte, co se hodí najednou, co? Taký tlačítko. Tak, potřebuji si udělat teda furnejsku. Pec. Protože tu nemám. Jsem se samozřejmě sebou nevzal. Tak. Musím si vypálit dva kobly. Protože chci i buton z druhé strany. Aby se mi ty dveře otevíraly i odsud. To je jeden šutr. Máme s tím jdu zebra vajíčka. Klidně si zdrhní, mě to jedno. Tak. Protože šup, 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 šup. Nic jo. Slepička musí zemřít. Slepičko zemřel. Tak, jo, super, já si můžu aspoň teďko enchantnout ten luk, mám třetí level. Tak to půjde. Tak, vyrobíme si nějaký louče. Nebudem si dělat stack, to je zbytečný, protože se stejně se teď vydávám pryč. Tak dáme si buton. A dáme ho z té do strany. Louč, fuj. Tak, ukaž. No jo, funguje. Bezva. Tak, teď tady teda zahodím všechny věci a teď v tom mám teda trošku zmatek, protože jak je to tady nově, tak nevím, kde co je. Pořádně. A šípy, no to si sebou klidně můžu vzít, ale... Tak, jdem si čentnout luk. Jak vidíte, mám tady připravený právě na jedničkový levely. Tak luk. Jednička, power, bezvadný, bezvadný. Jednička stačí, dvojka je úplně zbytečná. Má to ten samý efekt jako jednička. Aki power. Má to ten samý efekt jako jednička, ale... nevím, jestli si myslí víc, jakože... je to třeba jakoby zlomy, občas jsou jakoby 15. level, nebo třeba jakoby 11. a podobně. Ale 1, 2, doopravdy žádný rozdíl není. Tak, já jsem tady musím dělat zároveň nějaký teda jakoby výlez, že jo, tady funguje, mám. Dobrý označení, to tady taky mám. Jak jsme na tom s dnem, Jasně, jsme měli asi evidentně ráno. Takže já se tady aspoň porozlínu po okolí. Máme tady slepičku, já si také musím označit cestu samozřejmě, protože já si bych se tady ztratil. Prásk, máš to ty slepice. No, dobro, tak to je opravdu na dlouho teda. Tak já bych se měl vyjít jakoby na průzkum teda, jenom aby jsme zabili čas, protože to opravdu se mě nechce nějak moc čekat i na noc. Takže jo, udělám to jednoduše, já chci mít už připravený oči, takže doopravdy udělám to jako v ostatních, dám si noc a půjdu na Endermany. Protože nechce se mi tady jenom tak šaškovat, porozlídnout se po okolí, je sice hezký. Ale teď už jdu drsně za tím cílem, že chci zkrátka ten stronghold doblátit už prostě. Tak. Jak to tak vypadá, tak já si myslím, že tady ten plácek by mohl úplně stačit. A mohly by tady být i nějaký stvůry. Už tam je zombík. Takže už se to tady spawnuje, což je super. A já si to takhle ještě dooznačím, třeba sem to dám. A máme tady kostlivce, kostě, zombík, karávy, ale nikdy žádný enderman. Máme ovce. Ovci teda jako zrovna nechci. Kde jsi endermane? Potřebuji dva endermany. Po případě jednoho s dvěma perlama. To by bylo super, tyjo. Protože bych měl všechno připravený. Já ten stronghold musím říct, že mě jakoby docela svým způsobem zklamal. Je malej, teda. Ale... zrovna se třeba nepovedl, no. Když to tak řeknu.
Možná. Doufám. Tak co teda? Kde jsi? Ingo! Indiku, vrát se, pojď sem, kde jsi? Šmejt. On tady nikde není, všude je všechno ostatní teda. Je creep. A asi mě viděl, co? Viděl mě. Takže ho jdu zblátit. Ale lukem. A sek. Tak, já se podívám, co tam mám ten druhý meč. Fire, aspect a smite. Aspoň se podívám, co to je. Auuuuč, ty šumejde creeperská. Naštěstí mám to brnění, tyjo. Fuj. To je bylo od něj úplně hezký. Jo, vidím tamhle louči, když tak, takže je to v pohodě. Furt vím, kde jsem. Tak, tady, tenhle strom je teda hodně brutální. Sám tady skoro, tyjo. Tak, kde seš, Enjo? Tak jo, tenhle ten díl bude ještě o hledání Endermana. Jakmile ho najdu, vezmu mu perly a tak podobně, tak samozřejmě se vydáme do toho z Endu, protože tam mě zajímá doopravdy, jak ty Endermani budou na mě reagovat. Mám sebou tu pumpkinu, to já můžu pak vyzkoušet, jestli furt to s nima funguje teda, protože to musím říct, že mě zajímá. Tři peříčka. Ten lut je výborná věc, ale zrovna jako na ptáky bych to plácat nemusel. Tak co, Endia? Endia. Není. Není. Fakt není. Endia není. Já bysem chtěl Endíka. By mi dal perly, ty šmejde. Fire aspect. Prask. Jo, on hoří, takže jo. To je dobrý, to je dobrý. Pavouk. Zombík. No tak, oni to zase oddalujou. Dejte mi ty endíky. Bohužel žádnýho nevidím teda. Každopádně tamhle jsou dýně, tak se jdem k tím podívat, když je mají tak rádi. Třeba zrovna tam budou. Když to o tom pochybuju. Uiii, kloužu. Jo, tak tenhle ten kostě po mně půjde, to už vím teď. Ha, vedle. A máš to. Uá, pavou. Uá. Au, co to bylo za šmejda? To jo, do zadku mě trefil, šmejt. Já s tebou nechci bojovat, já chci Endermana. Jo, ale fakt oni mi to dělají schválně normálně, dáme pavouk. Ovce, černá, vypadá jako pavouk, kram, teda takový huňatější. No, tak tohle fakt bezva teda, jako, to je hodně super. Jako, musím říct, to se mně moc líbí, jo. Už je svítí, takže dobrý. Furt vím, kudy naspět. Tak já se porozhlínu, vůči optifajnu, jestli tady něco není. Slepice, slepice, nic, nic, další pumpkiny. Zase nic, zase slepice. Tyjo, no tak, tam jsou další pumpkiny. Teď co to s těma Endermanama je? Kde jsou? Oni mají asi nějak jakoby den volno, nebo o co jde jako? Ježiši Maria, už mi dej ta Endermana. Cože? Jo, láva. Fuj, už jsem si myslel, že chodím v kruhu, to by mě zajímalo, jak jsem to udělal teda pak. Endíku. Šmejde. Enderman, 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 aaaaaa.
Enderman, Enderman, vezmu si pumpkin na hlavu, uvidíme, jestli mě uvidí, vy teď nic neuvidíte. Doufám, že tam zůstal ten Enderman. To fakt, ale hodně blbě, nech mě bejt, se tady snažím o něco. On mi zmizel. Tak počkat, počkat, počkat. Tam jsem koukal. To je byl Endia. A už tu není, ale. Kde by mohl bejt? Tady nikde není, jo. Když jsem ho viděl, možná bude za kopečkem, jdu se podívat teda. Možná jsem jenom... Pavou... Slepička, Endia! Endia, Endia, Endia! Tohle je on, to je on! Hodný Endík, jo, to, tohle je hodně nebezpečný, děkuji, děkuji moc krát, no, děkuji vám pěkně. Tak. Pumpkin, co to do mě strká? Prase do mě strkalo. Tak, teď nevidím teda vůbec nic, tady je Enderman. Tak, na Enderman je stále platí Pumpkina, evidentně. Takže, je to super, jo. Platí na ně Pumpkin. To jsem rád. Kde jsi, Endio? Tady. Ne, kde jsi? A, šmejde. Pojď sem. Pojď, kloužeš na ledu. Pojď. Ty šmejde, neporti se. Tak. Mi řekněte láskavě, kde... A, tady byl, tady byl. Kde je? Ne. To si ze mě... To bude tím, že určitě začíná jakoby světlo. Endermane, ty šmejde. Teď jsem teď tady úplně mlátil. Ha! Najdu tě. Chacha. Měl jsi u sebe? Ne, to je šmej. Tak jdeme ještě hledat. Tenhle ten ty s lootem neměl žádnej. No tak to je úplně šmej. Tam. Co tadyhle nic? Pavouk! Schoř. Schoř. Umři. Dobrý, takže já musím jakoby tudy, furt to počítám, jakože to je moje světlo. Tak nějak počítám. Tak. No, hezký, takže já tady teď budu zase pročesávat okolí, než najdu nějakého Endermana, který teda jako bude mít nějaký perly, jo. On si je zjevně vypotřeboval. Ach, je to s těma Endermanama těžký, ty jo. Nic. Tak, zase... Tyjo, další pavouk, táhni, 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 hele. Ty šmejde jeden. Uhořel, to je dobře. To je dobře, že uhořel. Jo, Kostia se spawnul. Super, další Kostia se spawnul. Vlastně, tady byl bambus. Klidně nechám, já už ho stejně nepotřebuju. Looting mám. No, tak mě by fakt zajímalo, kam se všichni endouši přestěhovali teda. Dva! Endermani, dva! Mám se na ně troufnout, jsou dva. Ne, pavou. Dobrý, nic. Endíci! Endermani. Už jste nakrklí, jo, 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 už jste nakrklí, jo, jo. Aha, jsou nakrklí, Jo, jedna enderperla, aha, možná dvě, nevím, nejsem si jistý. Jedna! Ne, ještě jednu. Byly tři, máme s lootingem a spadla jedna. No tak to je teda, ne, sníh. Já nechci sníh. To nejde o to, že ho nechci, ale o to, že vy toho neuvidíte nic. Jo, samozřejmě, jako já vidím v pohodě, jo. Mě to jako moc problém jako nedělá, ale... Jednoduchý. Tak.
tady někde je to, že water, clouds and moon, grass, nic, off, aby, ono teda bude jakoby sněžit, ale je vyplej sníh, to je dobře, aspoň vy uvidíte, protože ono by to bylo strašně zapakovaný na tom YouTube, nebo teda spíš se toho obávám, že by bylo, a já doopravdy nechci, to ne, to jako na úkor, se mě nechce, zkrátka, je, pryč, to vypadalo hnusně, láva díra, ty vado, jak moc velká prostě, a strašná díra, ty. Tak, takže už se vyřešili problém, ale, endík, potřebuji ještě jednoho endíka, ale nějakým způsobem se mi nechce ho nějak jako úplně najít, nebo mě se ho chce najít, ale on se nechce nechat najít. Tak, tady je spousty všeho. A po Endermanu ani stopat. Ach, jo. Dělej, ukaž se. No, pavouček, bez vám. To se šarpnu, jo, hanžlíku. Tak. No, kostík, ano. Ty mě asi budeš trefit, viď? Ha. To je, ty jsi křivej. Ještě vím, jak na tebe normálně. To mám velkou radost. To vím, mám moc velkou radost. Hele, další luk. A není čentlej, takže když tak mám přípravu na další luk. To si vezmu sebou, když už tam je, tak co by ne. Tak. Jinak, nevím, jestli tady uvidíte, ale ono doopravdy prší. Je vidíte takový ty skákající kapky. Na zemi. Skáká jenom ta animace. Je vyplá. Teď se mi to tady tak nějak divně načítalo. Takže by tady mohl být Endia. Prosím. Ne? Já bych prosil jednoho Indika s Enderpearlou. Děkuji vám. Ale musíte mi ho dolíst jako přímo pod nos. Jinak to neplatí. Nikde nic. Šmejckovanej. Ach jo. Já chci Endermana. Ne zombíka. Ty si táhni, ale... Chci endu. Já už chci dodělat, tyjo, ten end. Mně už se normálně do toho strašně chce. Ale nemůžu, protože mi chybí jedna perla. Klidně si bouchni, viď. Ale musíš se na mě dávat bacha, protože jsem strašně silný. A hlavně, vím, co dělám. Protože mám tady samozřejmě nějaký enchanty a podobně, jinak bych se bál, tyjo. Takhle je to v pohodě. No jo, ještě pavoučci dva, no bezva. Tři dokonce. Au, nech mě šmejde. No a ještě tenhle ten do toho. To by vezmu, ale už diamantovým mečem. Kde se s tebou tady nebudu párat přece. Tak, vlastně když nad tím přemýšlím, tak já můžu už jenom používat klidně diamantový meč. Protože... Fuj. No, hezky to zkouším teda, abych skončil hezky před endem. No. Co, Endia? Nenachází se někde Endia v blízkém okolí? Ne? To je škoda. Já bych to ocenil. Fakt? Já bych to Endíka třeba jenom o tu perlu poprosil. Nemusel bych ho ani zabíjet. Bych ho fakt jenom poprosil, jako to... Ale ono by to stejně nepomohlo. No, tak nic, budeme sprintovat, aby jsme to všechno rychle našli. Tak, ty jo. To je strašně velký, no tak, strašně velký, našel jsem tři endermeny jenom, ty jo. Malej spawn rate, já už bych potřeboval být fendu, abych jich měl neomezeně, ale to pak zase nebudu potřebovat už. Tak, ještě by mě zajímalo. Od vás, jako od mých diváků, zkoukáte na tyhle videa. Jestli bych měl bojovat s drakem, s tou pumpkinou na hlavě, protože ptám se vás hlavně z hlediska toho špatného vinění, jestli mám předělat, nebo jestli to mám nechat právě takhle. Zajímavý by mě váš názor,
protože podle toho samozřejmě zařídím, jestli budu bojovat s pumpkinou na hlavě, a nebo ono vlastně svým způsobem je to pro mě buff, ta pumpkina. Tak právě nedivím se, že má jakoby tenhle ten vedlejší efekt toho, že nevidím. Jenomže u vás vy to uvidíte ještě hůř. Jo, tam jde o to právě, jak vy to myslíte, jak vy si myslíte, právě teď jsem vám to ukázal. Takže mě zajímá váš názor. A doopravdy, napište mi to do komentů, moc mě to zajímá, zkusím se podle toho zařídit. Když mi napíšete zkaka, že ne, že to mám hrát takhle, aby jsme viděli, bez nějakého. On je to v podstatě, jenom bych smazal ten stín, jo, ale měl bych pumpkinu na hlavě. Takže doopravdy je to na vás, dejte mi vědět. A budu se snažit to tak nějak udělat. Tak, jdeme zase hledat Endermeny teda, protože to jsou strašný šmejdi teda, ale jako už jen fakt štvou. Protože jako doopravdy hodně Endermenů jsem našel. Moc. A možná ještě moc. Tamhle nám svítí ten strom jeden. Tak co? Endia? Někde? Poblíž? Hm. Ne? Co škoda? Tak jo, jednoduše tenhle ten díl zkrátka ukončím, až se vrátím do baráčku a budu mít všechny oči. Protože jinak to nemá fakt smysl. Jo, doopravdy ne. Protože pak zase musel bych domů, to bych to ukončil, jo, a tady zase, jo, to ne, to radši udělám 3/4 hodinový díl. A pak už se rovnou vydáme do endu. No, se na to tak těším, sakryš, ale teď možná budu to jedno oko. Ale ty endermeni tady nejsou prostě. Prosím, já chci endermena. Fakt já bych ho bral, jako teda se přiznám. Fakt hovně. Jako. Hodně endermena bych bral. Sprintuju a skáču. A vyšlo mi to, tyjo, to docela čumím. Tak slepiče, bum. Šípu mám spousty, takže slepičky nemusím už ani vraždit. Spíš jen pro zábavu, ale jen protože chci endermena. Tak zase se vracím na tu mojí. Tady a Endia, nebo se mi to zdálo? A to byl strom. No víte, už vidím Endermeny úplně všude. Endia! Jo, Endio. Tak pojď, mám tady proto. Jo, Endio, jo. Kde seš? Ne, ještě Lukáš do toho. Tak. Teď nevím, jestli měl nebo neměl. Neměl! Já. Ne. Enderman? Oh, dva endermeni. To je víc, než jsem si chtěl původně jakoby lajznout. Jaj. Musím být na volném prostoru. Musím tady jakoby kroužit. Protože jinak mě dostanou! Jedna perla, mám jí, jo. No, teď jste se rozpumprklikovali s perlama, co? No, to brzo teda. Tak, dobrý, máme enderperly. Což znamená, že já se teda vracím domů, do toho přístřešku. Já doufám, že je to tímhle směrem. Jo, tamhle jsem dával takhle a strom, takže jo, takže na strom jsem vlastně dával taky load, když jsem šel odsud. Takže já to tam dosprintuju, aby jsme tam byli co nejrychlejší. Tam to ťafnu. A půjdeme na další endík. Pak budeme do endu v dalším díle. Ježiš, toto trvalo teda, ale ty endermeni. Normálně, fakt, peklo. Peklo, mi přijde, že jim snížili nějak jakoby spawn asi, nebo já nevím teda. Protože já vím, že když jsem hrál na svém serveru ještě předtím, než jsem natáčel, tak když jsem vyrobil modtrapku, tak jsme tam měli endermeny v podstatě nastěhovaný, jako jo, u nás, furt v baráku, protože já jsem to měl kousek. A doopravdy fakt šmejdi prostě. A teď, kde jim konec, tyjo, tady byly tři, a to je všecko. 3, 4, 5 asi, no, ale to je jedno, furt stejně je to málo.
protože to jsou dva večery. A oni hlavně, musím říct, že je asi pravda, že v té mobtrapce, oni se spawnovali vevnitř, vlastně v té tmě, a jenom se portili ven za náma. Takže, a nejhorší je, když nám ukradli kus baráku, já jsem vždycky šíval. Tak jo, takže už se vracím podle naší cestičky, kterou jsem si tady dělal, nedrobil jsem si drobečky, protože ty slepičky by to sežrali, ale udělal jsem to loučem a protože kdyby se je snažili sežrat, tak co? By se spálili. A to určitě, no tak to asi ne, teda oni by to nechtěli žrát samozřejmě, ale oni to zrní by nesežrali, si myslím. A co obilí, třeba kdybych jim hodil na zem a jako jestli by ho sežrali nebo ne, když po něm vždycky tak práhnou, když ho mám v ruce. Nebo jestli to vždycky jenom kamuflujou. Tak, tamhle už mám baráček. Možná ho uvidíte. Takhle, tady, to je on, aby se nám to nejíbalo. Tak, to je ono, to je on. Takže, se vracíme. Asi furt sněží, protože nevidím nikde mraky. Nemám mraky. Ten měsíček, protože ten většinou není vidět právě. Když sněží, prší a podobně. Tak. Takže jak to tak vypadá, tak já už jsem plně připraven na to se vydat do Endu. Jo, ale já fakt přemýšlím, jestli to mám udělat tou papkinou. Ne, budem normálně drsný. A já budu bojovat normálně takhle. S těma Endermanama to bude pěkně hustý teda, ale musím říct, protože doopravdy Endermani tady na ten hardcore jsou fakt silný. Viděli jste, co mi dělali dva a tam je v podstatě neomezeně. Takže fakt jako se na to moc netěším, ale zase na druhou stranu je to o tom hardcoreu. Jo. Takže uvidíme, jak to půjde. No, já doufám, že to bude všechno v pohodě, tak jak jsem si tak nějak jakoby plánoval, jo, že to udělám zkrátka. Jsem si to hezky naplánoval, co? Tak, jsme tu. Prásk jsem v baráčku. Haha, bomba, super. A já přemýšlím, to, co jsem vám říkal o těch komentářích, tak na to zapomeňte. No jasně, správná Čecha pekla buchta, tyjo. Ale nezapomeňte, ale samozřejmě zapomeňte na to. Já to udělám normálně bez pumpkiny, no mé budu drsnej. Budu bez pumpkiny. Jsem se rozhodl právě. Abyste viděli, že se nebojím zkrátka a že možná teda umřu. Ale to už je zase věc jiná. Tak, musím si se vzít, každopádně já už se připravím rovnou teď. Takže tohle tady nechci sebou. Mám zavříno, takže se nemůže. Tohle se mi nějak moc nelíbí. Takhle, aby za mnou nikdo nemohl. Tak, co se můžu dát? Planky, ty už potřebovat v podstatě nebudu, ale nechám si naloučet, kdyby náhodou se cokoliv stalo, ale už o tom jako pochybuju, protože už jdeme doopravdy do finále. Nechám tady pumpkinu, jídlo, všecko ostatní, co nepotřebuju, čentnu si ještě poslední luk. A máme tady enderperly, vezmu si blaze powdery a mám z toho enderperly, teda endermení oči, no a teď se mi to splete, jo. No to je strašný. Enderperly, endermení, oči, to jsou oči tohle, to jsou oči. Tak, takhle vypadají oči Fime, takhle, enderperly už neuvidíš nikdy. Tak, samozřejmě mám s sebou helmu teda, nevím na co, už jim mám trošku porozbitou teda, ale jako, to mě nevadí teda, se přiznám, ale vůbec. Takže jsem tady zmatený jak lesní včela, tady pobíhám, tyjo. A tohle nepotřebuju s sebou, už peříčka, šípy. Ty vado, já nevím, já se bojím, že jich mám málo, tyjo. Udělám si ještě šípy. Ještě si je udělám. Já nevím doopravdy, kolik, jak moc budu dávat rány těma šípama. Takže já si jich udělám doopravdy, pokud možno co nejvíc, ještě můžu jich udělat, jakoby 7 těch kousků. Takže jdu na to. Ještě tady půjdu pozabít nějaký slepičky, protože už klidně můžu. Tak ty se vylezla první, tak zemřeš. Zemři. Tak už jsem tady rozmlátil moji populaci. Tak. A je to. Máme 13 peříček. To je bezva. 13. 9, 7. Prásk. Tak, já mám dost čípů, musím říct. Já. Jakože je docela asi dobrý. Vezmu si ještě si čentnu ten luk. Fofrově.
Samozřejmě zase na jedničku. A už tam byla, a zase. Tady je jednička a máme zase power, takže je to super, bezvadný, mám velkou radost. To znamená, že já tady můžu, vezmu si pickaxku, udělám si ale diamantovou. Protože já už ty diamanty doopravdy na nic nepotřebuju. Takže si udělám diamantovou pickaxku a nahradím jí touhle. Teda nahradím jí těm touhle pickaxkou, kterou teď vyrobím. A lopatu, no tu vlastně v endu nepotřebuju, protože tam je ten endstone, který se dá kopat vlastně jenom pickaxkou. Takže nic, vezmu si samozřejmě s sebou kobly, protože můžu být buď to hodně nízko, nebo hodně vysoko, v tom endu se můžu spawnout. A doopravdy tohle bych nerad ponechal náhodě, protože já už se potom nemůžu vrátit. Takže doopravdy, ne, radši se 4x připravím, než abych tady jakoby pak nějak šaškoval, lítal a podobně, to fakt ne, to se mi nechce. Tak vyrobím si truhlu na bordel, kam všechno naházím. To je tady. Práskní sem. Takže, nechci, to chci. Mám louče, nebudou potřeba fendu. Udělám se tak, taky mám zásobu. Tak cleanse všechno. Cleanse. Tak a tohle všecko ostatní tam naházím. Můžu si sebou vzít helmu, ale nevím, nepomůže mi to nejspíš v ničem. Můžu si udělat jakoby náhradní brnění. Bych možná, jakoby, kdyby náhodou, nedej bože, se cokoliv stalo, tak bych měl když tak náhradní díly, když to tak řeknu. Tak příprava, ale přípravu myslím, jakože doopravdy nepodceňuju. Až na to, že jsem si samozřejmě trošku, jakoby, nevyrobil žádný poušny, teda, dílovací a podobně. Takže to bude možná o to těžší, ale... Jediný, co vlastně mě může pořádně zabíjet, tak jsou jenom ty endermeni. Ten drak je nějaký zvláštní projektil, no tak to se mi zrovna hodí. No, aqua affinity, jo, budem díl dechat pod vodou fendu. Jasně, zase budou po mně všichni střílet, jo, tak to je hodně dobrý set. No tak ty jo, když půjdu hezky na kostlivce, tak si vezmu tohle, ty jo. Tak asi, a kdyby jsem šel pod vodu, tak mám tohle připravený. Tak, mám diamantový meč, mám tady pickaxku, věci, tolik kluků nepotřebuju, ještě si vezmu kobly. Fuj, se mi to blíží normálně, to je z toho mám takový zvláštní pocit. Tak, takhle, dřevo nechám, iron si klidně sebou vezmu, i když je mi úplně na prd, takže nemusím, dám ho do pece, jakože si právě pick. Tak jo. Ještě poslední kontrola. Mám všecko. Tak jo, já vám děkuji, že jste zhlídli tuhle epizodu naší hardcoreové série. Je to, já se odvážím říct, že je to předposlední epizoda, protože doopravdy teď už mířím jenom do endu. A půjdu na draka, kde ho zabiju, popřípadě on mě. Což bych nerad, já chci zabít draka samozřejmě. Tak jo, ode mě to je pro tenhle díl vše, mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau!